Jsem tak šťastný, že mohu oznámit vydání mého nového alba s názvem Happy Together, když jsme se s orchestrem konečně mohli znovu sejít. Hollywood zasáhla další srdcervoucí vlna, když syn Andrého Ria odhalil zdrcující zprávu o milovaném mistrovi. André, známý jako král valtů, již více než 50 let okouzluje publikum po celém světě svou nezapomenutelnou hudbou a šarmem. Po sérii zrušených koncertů se však fanoušci začali obávat. Zvěsti o jeho zdraví se rychle šířily, i když doposud nebylo nic potvrzeno. Jeho syn, viditelně otřesený, konečně prolomil mlčení a potvrdil to nejhorší. Jaký vážný zdravotní boj André Rieu svádí? Mohlo by to znamenat konec legendární éry klasické hudby? Zůstaňte s námi a odhalíme emotivní detaily tragické diagnózy André Rieu a srdečného rozloučení se synem. Známý boj se vrací. Po celá desetiletí André Ria udivuje své publikum po celém světě svými velkolepými výkony a nakažlivou vášní pro hudbu. Jako srdce a duše orchestru Johanna Strause jsou jeho koncerty doslova magické a přitahují fanoušky napříč generacemi. Nicméně za úžasnými výkony se nizozemský houslista potýkal i s vážnými zdravotními problémy, které téměř zastavily jeho kariéru. V roce 2010 si Rieu údajně nevzal jediný den volna kvůli nemoci. Dokonce tvrdil, že netrpí jet lagem, což je pozoruhodný výkon pro někoho, kdo neustále cestuje napříč kontinenty. To se ale změnilo jedné noci během dovolené v Belgii. Rieu se údajně probudil ve 3:00 ráno. Ohromným pocitem závratě. Popsal, že se místnost zdála nekontrolovatelně točit. Zpočátku nechápal, co se děje. Druhý den ráno se údajně cítil zlomený. Předtím měl Rieu nabitý program prací a stresem. Spěchal s dokončením produkce DVD, začal navštěvovat intenzivní lekce španělštiny, aby se připravil na nadcházející koncerty v Mexiku a během několika dní snášel extrémní horko. Když vzpomínal na toto období, údajně přiznal, že fungoval pouze ve 2 režimech, na plný plyn nebo úplně zastavil. Ačkoliv věřil, že štěstí a duševní síla ho mohou ochránit před nemocí, incident ho donutil přehodnotit své rozhodnutí. Lékaři mu později diagnostikovali infekci vestibulárního nervu, což je onemocnění, které postihuje vnitřní ucho a narušuje rovnováhu těla. Toto onemocnění, které může být vyvoláno i běžným nachlazením, mu způsobovalo nevolnost a závratě, kdykoliv se pokusil vstát. Přestože Rio zpočátku zlehčoval závažnost situace, byl nakonec nucen zrušit celá turné v Austrálii a Velké Británii. Představa 6měsíční pauzy pro něj byla nepředstavitelná, a to nejen kvůli jeho vášni pro vystupování, ale také kvůli finanční zodpovědnosti, kterou nesl za svůj velký tým. Musel podstoupit sken mozku, aby se vyloučily závažnější onemocnění, jako je nádor na mozku. Naštěstí se nic jiného nenašlo. Stále odhodlaný uzdravit se, Rieu vyhledával různé léčebné metody a dokonce dostával návrhy od fanoušků online. Jeden fanoušek v Austrálii údajně poslal dopis s doporučením specifických cviků na trénink rovnováhy, které Rieu svědomitě praktikoval. Patřila mezi ně chůze v 8, pohyby očí a stání na jedné noze se zavřenýma očima. Podle Rieua cvičení fungovala zázraky a po 3 měsících se opět cítil zdravý. Jeho cesta k uzdravení vedla také k zásadní změně životního stylu. Věnoval čas zhodnocení svých závazků a zjistil, že mnoho jeho úkolů mimo hudbu, jako je administrativní práce, zahájení obchodních jednání a akademické přednášky, ho vyčerpává. Údajně si napsal 2 seznamy, jeden s věcmi, které miloval, a druhý s věcmi, které nemiloval. Není divu, že první seznam byl krátký a soustředil se na hudbu. Druhý byl mnohem delší a on se rozhodl tyto stresory eliminovat. Od té doby tvrdil, že svůj život zaměřil na radost, vášeň a pohodu. Odborníci poukazují na to, že vestibulární neuritída obvykle odezní během několika týdnů, i když v malém procentu případů může dojít k relapsu. Rieu si tohoto rizika uvědomoval a uznal, že stres by mohl relapsu vyvolat. V důsledku toho si dal za cíl pracovat pouze na tom, co miluje, a chránit své zdraví i v budoucnu. Nyní, o několik let později, se znovu objevily znepokojivé zprávy. Jeho syn nedávno prozradil,
že Ryu opět čelí vážným zdravotním problémům, což vyvolalo mezi fanoušky poplach a vyvolalo bolestné vzpomínky na jeho minulou těžkost. Mohlo by se jednat o další recidivu nebo o něco ještě vážnějšího, s čím přesně André Rieu nyní bojuje. Uvědomění si nejhoršího strachu. Všechno bylo dokonale naplánováno. André Rieu a jeho orchestr se po dlouhých 6 letech vrátili do Mexika a fanoušci byli nadšení. Vzrušení bylo skutečné. Koncerty byly vyprodané a první 2 vystoupení v Mexico City proběhla dobře, ale necelých 24 hodin po druhém koncertu se stalo to nejhorší. André náhle onemocněl. To, čeho se mnozí nejvíce obávali, se rychle potvrdilo. Dostal silnou chřipku, která přišla s vysokou horečkou a naprostým vyčerpáním. Turné nemohlo pokračovat. Zbytek koncertů musel být zrušen. Jeho syn Pierre Rieu se později podělil o celý příběh. Řekl, že dlouhý let, časový posun a vysoká nadmořská výška v Mexico City mu od začátku stěžovaly situaci. André měl před svým prvním vystoupením jen 1 den odpočinku a to zdaleka nestačilo. Kombinace všeho ho tvrdě zasáhla a jeho tělo to nezvládlo. To, co začalo jako nepohodlí, se rychle změnilo v něco mnohem horšího. Pierre přiznal, že to nebylo snadné rozhodnutí, ale když André vážně onemocněl, nezbývalo mu nic jiného. Tým musel jednat rychle a odvést ho domů. Pro fanoušky byla tato zpráva srdcervoucí. Mnozí na tento okamžik čekali roky a koncerty byly připraveny do nejmenších detailů. Ale nebylo to jen publikum, kdo ztrátu pocítil. Celý štáb byl zdrcený. Pierre řekl, že všichni byli zklamaní, ale zdraví muselo být na prvním místě. Strach, že se něco pokazí, tam byl vždycky, ale teď se stal skutečný. André byl několik dní velmi nemocný, sotva cokoliv dokázal dělat. Bylo to znepokojivé období. Nakonec se začal cítit lépe, ale trvalo téměř týden, než byl zase sám sebou. Ano, myslím, že i klasická hudba může být zábavná. Vždycky si říkám, proč zrovna chlap jako Mozart? Přesto ten strach stačil k tomu, aby změnil pohled týmu na dálková turné. Pierre vysvětlil, že pokud se někdy vrátí do Mexika, nebude to před rokem 2025. Budou potřebovat více času na odpočinek, pečlivější plánování a méně rizik. Co tuto událost ještě zhoršilo, byl Andrého věk. V 74 letech jsou dlouhé lety a rychlé návraty těžší než kdy dřív. Pierre byl upřímný. Cestovat přes půl světa už prostě není to samé. Výlety do vzdálených míst, jako je Austrálie, se nyní zdají téměř nemožné. Žertoval, že lidé často srovnávají Andrého s mladšími umělci nebo sportovci, ale poukázal na to, že jeho otci už není 30. Tělo má své limity a jejich ignorování by mohlo vést k něčemu horšímu. V zákulisí po svém druhém koncertu byl André v dobré náladě, usmíval se a užíval si přítomný okamžik. Ale i tehdy se své ženě tiše zmínil, že si není jistý, jestli by takové turné ještě zvládl. Jeho tělo vysílalo signály a tentokrát mluvilo hlasitěji než kdy jindy. Potvrdilo se to nejhorší. Prosadit se už nepřipadalo v úvahu. Pokud chtěl dál hrát hudbu, musel začít naslouchat, odpočívat, když to bylo potřeba a zpomalit. I když se Rieu potýkal se svými vlastními limity, napětí se projevovalo i na jeho týmu. Mohla by vysoká nadmořská výška a náročné podmínky všechny vyčerpávat. Obecné napětí. Rio nebyla jediná, koho to zasáhlo. Vystupování ve vysoké nadmořské výšce přes 2,0 m bylo pro všechny těžké. Je tam prostě méně kyslíku a to si vybírá svou daň. Donna Alberti, jedna z hlavních zpěvaček, která s Riem cestuje od ledna, řekla, že to cítila během zkoušek. Zrudla v obličeji a v týmu se běžně začalo krvácet z nosu. Zasmála se tomu, ale přiznala, že to bylo těžké. Během své písně I Will Survive, přežijí, musela se zastavit a napít se vody, aby zvládla vystoupení. Pierre Rieu, Andrého syn, vysvětlil, jak je na svého otce hrdý, protože věděl, kdy říct, že toho už bylo dost. Zrušení koncertů bylo těžké rozhodnutí, ale prosadit se a zhroutit se na pódiu by bylo mnohem horší. Andrého toto rozhodnutí nezasáhlo jen on. Muselo se zklamat asi 40 fanoušků a posádka 125 lidí musela předčasně odletět domů. Náhlá změna způsobila chaos, vrácení peněz, zrušení letů a ztrátu prodeje zboží. A co hůř, skupina na něco takového ani nebyla pojištěna. Emma, další zpěvačka, prozradila, že od zpěvu pro 10,0 fanoušků až po slyšení, že turné skončilo hned druhý den, se fanoušci dozvěděli, že je konec. I když šli po ulici,
Fanoušci se stále ptali na fotky, aniž by tušili, že to může být jejich poslední šance vidět Ryu hrát v Mexiku. Energie v místě konání byla neuvěřitelná. Prostor venku se proměnil v tržiště plné neoficiálního Ryu zboží. Od hrnků a medvídků po trička, tomu se Ryu tehdy smál. Během koncertu Duff skandoval jeho jméno. Zažíval jsem to každou noc a lidé mi píší. Trvalo mi 2 týdny, než jsem se po vašem koncertě dostal dolů. A i když je během přídavků požádal, aby šli domů, křičeli ne, dokud znovu nezahraje. Nic nenasvědčovalo tomu, co se chystá. Ale nakonec se všechno náhle zastavilo. Zpátky v mustry, odpočívající, se Andre soustředil na zotavení. Pierre řekl, že doufá v další koncert v Liverpoolu. Mexiko ale možná zažilo své poslední vystoupení Ryu. Jeho dřívější slova "Chci jen zůstat zdravý, abych v tom mohl pokračovat", se náhle zdála jako tiché varování před tím, co přijde. Bohužel to nebylo poprvé, co jeho posádku ovlivnil stres z Andreho náročného programu. Kdy se to stalo vůbec poprvé? Srdcervoucí ztráta. André Rieu kdysi přiznal, že stres může nebezpečně ovlivnit jeho zdraví. Poté, co v minulosti bojoval s těžkou infekcí vnitřního ucha způsobenou přepracováním, slíbil, že se bude soustředit jen na to, co miluje – hudbu. Chvíli se zdálo, že svůj slib dodrží. Nedávné události však vyvolaly nové obavy a srovnání s minulým strachem, který kdysi otřásl jeho fanoušky. V roce 2016 byli fanoušci hluboce znepokojeni, když Ryu náhle zrušil několik koncertů. Tato zpráva vyvolala divoké spekulace a mnozí se domnívali, že milovaný houslista je opět vážně nemocný. Vzhledem k jeho dřívějším zdravotním problémům se to nezdálo nemožné. Rychle se rozšířily zvěsti o dalším relapsu. Později se však potvrdilo, že zrušení koncertů nebylo způsobeno Ryuovým vlastním zdravím. Spíše zemřel jeden z jeho důvěryhodných členů orchestru. Emocionální tíha této ztráty byla pro Ryua nepřiměřená a potřeboval čas na zármutek. Přesto se falešné zvěsti už rozšířily. Nyní, téměř 10 let po jeho vlastním zhroucení a roky po incidentu z roku 2016, se něco podobného stalo znovu. Dnes bylo oznámeno, že Ryův vyprodaný živý koncert v Motorpoint areně v Nottinghamu ve Velké Británii byl odložen. Je mi velkou ctí. Víte, hudba má léčivou sílu. To je důvod, proč člen orchestru Johanna Strause utrpěl brzy ráno infarkt. Podle prohlášení jeho produkční společnosti byl Rio zdrcen mimořádnou událostí a hluboce zarmoucen zrušením koncertu. Hudebník, který onemocněl, zůstává v kritickém stavu v nemocnici a fanoušci byli požádáni o trpělivost a pochopení v této těžké době. Nový termín koncertu bude oznámen, jakmile se situace stabilizuje. Ačkoliv zrušení koncertu nebylo způsobeno Ryovým osobním zdravím, mnoho fanoušků se rychle začalo obávat. Vzhledem k jeho minulosti někteří začali spekulovat, zda by tlak a emocionální tíha tak šokující události nemohly u světoznámého mistra spustit další zdravotní problém. Koneckonců Johann Strauss Orchestra pro Ryua není jen skupina hudebníků, je to jeho rodina na cestách. Tento okamžik je obzvláště strašidelný pro dlouholeté fanoušky, kteří si pamatují, jak rychle se obavy během turné v roce 2016 změnily v paniku. Kvůli sérii zdravotních problémů dospěl Andre k rozhodnutí, které pramení z hlubokého uvědomění. Jaké rozhodnutí učinil? André Rieu zpomaluje tempo. Po pouhých 2 vystoupeních v Mexiku musel André kvůli náhlé nemoci zrušit zbytek koncertů a odletět domů do Mestry. Bylo to důležité rozhodnutí, které ho přimělo uvědomit si, že možná bude muset zpomalit, i když na to ještě není připravený. Přiznal, že si stále přeje hrát naplno až do smrti, ale tentokrát se na něj všechno zašlo příliš daleko. Vrátil se domů, kde žije se svou ženou Marguerite, a rychle se ukázalo, že snaha nahradit zrušené koncerty nepřipadá v úvahu. Rieu o těchto věcech sám nerad mluví. Tuto práci obvykle plní jeho syn a mluvčí Pierre. Podle Pierra na otcově zdraví působilo několik faktorů, včetně skutečnosti, že Národní auditorium, kde Rieu vystupoval, se nachází asi 2 km nad mořem, což si vybralo svou daň na jeho těle. Navíc Rieu chytil těžkou chřipku,
která všechno stížila. A když hrajeme Mexiko s Mexikem, ale tvůj kamarád, měl by si to uvědomit. I když se Rio vždycky dobře staral o své zdraví pravidelným cvičením, tenisem, joggingem a zdravým stravováním, stále se musí vyrovnávat s realitou věku. Je hrdý na svou výdrž. Tentokrát ale zjistil, že nedokáže pokračovat. Třásly se mu nohy a bál se, že během koncertů skolabuje. Tento strach vedl k rozhodnutí zrušit turné, což byl pro něj neobvyklý krok. Pierre se podělil o to, že André v minulosti často vystupoval i nemocný, a to i s horečkou. Tato situace však byla jiná. Bylo to prostě příliš. Ačkoliv se Rio nyní plně zotavil, nemoc si vynutila zrušení 4 koncertů, což zklamalo desítky tisíc fanoušků. Držitelé vstupenek obdrží peníze zpět, ale žádné nové termíny se neplánují. Ryu údajně svému týmu řekl, že se už nechce vystavovat takovému mučení. Cestování do vzdálených míst, jako je Mexiko nebo Austrálie, již není zaručeno. Dlouhé lety a změny času jsou vyčerpávající. Koncerty v Chile, Argentině a Kolumbii jsou sice stále plánovány na pozdější část roku, ale jeho tým nyní pečlivěji zvažuje, které cesty se vyplatí riskovat. Odteď budou postupovat rok po roce. I když se možná vyhnou dálkovým turné, fanoušci z dalekých míst jsou v Mastry, kde Ryu pořádá své slavné letní koncerty na náměstí Fritov, stále vítáni. Podle mnohých mají tyto koncerty ze všech, které pořádá, nejlepší atmosféru. Přiznal, že je těžké si představit, že by se vzdal vystupování po celém světě. Jeho vášeň pro hudbu je prostě příliš silná. Během nemoci si uvědomil, jak moc potřebuje svou práci. Neschopnost vystupovat v něm vyvolávala neklid. Řekl, že pobyt doma ho dělá ještě šílenějším. Aby ochránil své zdraví, Ryu a jeho tým se rozhodli omezit nepodstatné aktivity. Méně rozhovorů, prezentací a tiskových akcí. Vysvětlil, že když má program příliš nabitý, začne se mu kazit jedna z jeho rovnováhových funkcí. Kvůli tomu se místnost točí a on nemůže vyjít na pódium. Je to něco, s čím se potýká posledních 20 let a nezmizelo to. Přesto doufá, že tím, že bude opatrnější se svým časem a energií, bude moci dělat to, co miluje, tak dlouho, jak to půjde, možná jen trochu pomaleji než dříve, a zaměří se na věci, na kterých záleží, čeho si André velmi váží. Nejen na mě. No ano, myslím, že se ptáte, víte, ale na věci, na kterých záleží. V rozhovoru ze svého hradu v Mastry prý André Rio prohlásil, že má v životě stále příliš mnoho zkušeností na to, aby trávil dny pouhou plavbou na výletní lodi. V rozhovoru se Standardem Ryu prozradil, že si s rodinou každý rok dopřává skromnou třídenní dovolenou v Římě. Kromě toho se ale jeho program věnoval výhradně hudbě. Nikdy si nedal delší pauzu, ani neodešel do důchodu. Není to jen jeden orchestr, je to můj orchestr a já jsem ho postavil. Je to moje životní dílo, víš? A to se nezmění. V rozhovoru se dále zmínilo, že Ryu žertem poznamenal, že je teprve v polovině svého života, vzhledem k jeho ambicióznímu plánu žít do 140 let. Navzdory svému věku se mu hlavě honily nápady na budoucí turné a návrhy, jak překonat své současné turné, se již formovaly. Uvědomění si však, že musí brát věci pomalu, ho už tvrdě zasáhlo. Navzdory svému nadšení André přiznal, že má po koncertech problémy se spaním, což bylo pro jeho zdraví opravdu nebezpečné. Vzpomínal na těžké chvíle během karantény, kterou popsal jako nic jiného než mučení. Aby během těchto neklidných nocí hledal útěchu, údajně se začal věnovat pečení, což je kromě vystupování jeden ze jeho koníčků. Je to samozřejmě velká čest být zde v tomto, myslím, nejkrásnějším sále na celém světě. Přiznal, že nachází útěchu ve sledování tutoriálů o pečení na svém iPhoneu a že se jeho nově nabitý koníček rychle stal jeho oblíbenou zábavou. Jeho kulinářské výtvory se často objevují na sociálních sítích a dokonce mu vynesli hostující místo v nizozemské verzi soutěže Great British Bake Off, známé jako Heel Holland Baked. Ačkoliv někteří s potěšením spekulovali, že by mohl uvažovat o kariéře v pečení, Ryu údajně takové myšlenky rázně odmítl a zdůraznil, že jeho srdce patří hudbě. Jeho mluvčí ho citoval, že ačkoliv si užívá čas v kuchyni, nic nemůže nahradit jeho vášeň pro tvorbu hudby. Nakonec se uvádí, že tato neústupná láska k vystupování ho vedla k tomu, aby i nadále bavil publikum a rozvíjel se jako umělec. Bez ohledu na výzvy, kterým čelil nebo kterým může v budoucnu čelit, hrají jen tu hudbu,
která se dotýká mého srdce. Jaký je současný zdravotní stav André Ria? Je toto konec jeho vystoupení v Austrálii a krajích daleko od Mastry? Podělte se s námi o své myšlenky v sekci komentářů. Nezapomeňte dát like, sdílet a přihlásit se k odběru pro další. Také klikněte na další video zobrazené na vaší obrazovce. Budete si to užívat.